Parlamentní listy dne 9.8.2018 otevřely okno do světa Terezy Spencerové pod titulkem Po smutku za naše vojáky přichází Tereza Spencerová s tvrdým výkladem o Afganistánu. Boj proti terorismu to se musíte podívat jinam, glosuje současnou diskuzi kolem západních operací v Afganistánu editorka literárních novin a analytička Teresa Spencerová. V rámci pravidelného shrnutí týdenních událostí na parlamentních listech, které přichází krátce po smrti českých vojáků na misi v Afganistánu, se Spencerová detailně věnuje politické i vojenské situaci v této středoazijské zemi. První otázka pro Terezu Spencerovou. Česko truchlí za naše tři vojáky, zemřelé v Afganistánu. My jsme se problematice vleklé války v této zemi již v posledních týdnech věnovali. Na úvod tedy jen stručně vysvětleme čtenářům, jak se boj proti Talibánu za tu dobu vyvíjel a v čem koaliční vojska selhala, že dodnes není vyhráno. Ano, Česko truchlí a politici. Prolévají krokodýlí slzy a pronášejí celé haldy pustých slov. Obzvlášť mě fascinuje, když mluví o tom, že naši vojáci jsou v Afganistánu kvůli boji proti terorismu, nebo tak něco. Ano, Bush po 11. září ukázal na Afganistán a připsal tehdejší teroristické útoky v New Yorku a Washingtonu Al-Kaidě. Kterou si USA s Pákistánem a za saudské peníze zřídili k boji proti sovětské okupaci Afganistánu. Ano, vedení Al-Kaidi se v té době aktuálně nacházelo zrovna v Afganistánu. V Kábulu tehdy vládli Tálibové a nabídli Američanům, Usámu bin Ládina vydají, ale Washington odmítl. Ostatně stejně jako když už dříve u Sámu Americe nabízel Súdán. A to by bylo všechno moc snadné a nebyly by dostatečné záminky k rozpoutání válek. Nezapomínejme, že v amerických plánech bylo nejen ovládnutí obřího surovinového bohatství Afganistánu, ale i kontrola nad plynovody. Přes jeho území, nebo možnost destabilizovat Rusko a Střední Ázii. Čili hlavní teroristé museli prostě v uvozovkách být z Kábulu, aby existoval důvod k útoku a zahájení okupace. Samozřejmě pod všemi těmi nezbytnými hesly o demokracii a tak podobně. Když ale v roce 2016 nechala Obamova administrativa odtajnit klíčových 28 stran vyšetřovacího spisu z teroristických útoků z 11. září, tak se ukázalo, že tehdejší atentátníci ve směs Saudové byli přímo napojeni i na Saudskou ambasádu ve Washingtonu a dostávali odtud i peníze. Ale protože Bušovice rodina se saudskou královskou rodinou obchodovala a měla z toho miliardy, tak se prostě ukázalo na teroristy v Afganistánu, kteří ale nikdy mimo území své země neútočili a nikdy žádné takové choutky ani nenaznačili. Chci říct si, pokud opravdu budeme chtít bojovat proti terorismu, tak bychom měli naše vojáky přesunout z Afganistánu úplně někam jinam. Nicméně, když Bush zautočil na Afganistán a poměrně rychle svrhl vládu Talibánu, většina jeho bojovníků se v úvozovkách rozpustila po území nebo odešla do Pákistánu, přičemž se úplně stejně rozplynula i Al-Qaida. Za takové situace USA odmítly afgánské kmenové vůdce, kteří chtěli obnovit království, a místo toho jim silou začaly vnucovat naprosto cizí formu vlády, takzvanou západní demokracii. Do nové vlády, vyfutrované americkými a obecně západními miliardami, byli dosazeni vůdci. Pro západní severní aliance, z níž mnozí ale nebyli ničím jiným než masovými vrahy, přidalo se i několik afgánských exulantů. Všem šlo hlavně o americké peníze. Skutečně vládnout, na to se starat o národ, chtěl málo kdo a válčení, mučení lidí, byť jen podezřelých z kontaktů s Talibánem nebo al kaidou nebo samozřejmě zabíjení civilistů, pak ve finále poměrně rychle pomohlo k tomu, že si západ Afgánce znepřátelil. Jistě ne všechny, Protože mnozí z okupace týjí, nebo alespoň žijí a přežívají, ale talibán už pouhé čtyři roky po svém svržení znovu ožil a v mnoha oblastech země měl okamžitě významnou podporu naštvaných místních obyvatel. Americká armáda byla v té době ponořená do bojů v Iráku a Afganistán, v němž přece už v uvozovkách zvítězila, nevnímala jako problém. Reagovali roztěkaně, střídavě posilovali a zase stahovali své oddíly i síly na to. Ale čím déle se bojovalo, tím víc Afgánců se proti němu stavělo, což ostatně platí dodnes. A situaci nijak nevylepšily ani miliardy, které USA do Afganistánu posílaly, ve směs ale jen k rozkradení, ať už místními nebo americkými a západními kontraktory. Ve výsledku tak dnes západ, včetně České republiky v Afganistánu, už 18 let v uvozovkách bojuje proti terorismu, ale překvapení. Nálibán ovládá přes polovinu území a o zbytek se s různou intenzitou bojuje. A mimochodem, celá ta v uvozovkách válka proti terorismu, kterou zahájil Bush a ostatní v ní pokračují, podle různých odhadů už stála životy 1,3 desetin milionu lidí. Kolik mezi nimi bylo opravdu teroristů, nikdo neví. Pár určitě. Většinu ale stejně určitě tvoří obyčejní civilisté a je vcelku logické, že třeba po takové vybombardované svatbě, kterou si americké letectvo v Afganistánu čas od času splete s neboštíkem Usámou a jeho pobočníky, vyrůstají noví nepřátelé západu. Čili čím víc proti terorismu dosavadními způsoby bojujeme, tím víc nepřátel si vytváříme, ale lze předpokládat, že nějaké procent to z nich se ke skutečným teroristům opravdu přidá a přijde k nám. Další otázka. Probírali jsme i vyjednávání, které údajně probíhá mezi USA a Talibánem, protože je Afganistán různorodá a členitá země. Jisté vrstvy jsou i uvnitř hnutí Talibán. Jaké frakce obsahuje? Jak silné jsou ty síly Talibánu, se kterými se dá v uvozovkách mluvit v porovnání s těmi, které nás touží zmasakrovat za každou cenu? Dovedete si představit mírovou koexistenci s těmi v uvozovkách lepšími z nich, lze si představit, že by pod vidinou integrace do mírového života v zemi a podílu na moci bojovali tito případní naši v uvozovkách spojenci proti svým bývalým druhům, po případě proti Dajíši a Alkaidě. Myslím, že takto problém vůbec nestojí. Jistě, Taliban tvoří několik různých proudů s různými veliteli a různými lokálními zájmy i taktikami, ale nezdá se, že by mezi nimi šlo rozlišovat, že s některými se dá mluvit a jiní nás chtějí v uvozovkách zmasakrovat. Obecně totiž platí, že všechny proudy usilují o afgánský Afganistán, tedy bez jakýchkoliv zahraničních okupantů. A jedni jen jsou ochotní jednat o podmínkách, za kterých americké a obecně alianční jednotky ze země odejdou. Zatímco jiným to připadá zbytečné. Takže ne, o žádné mírové koexistenci s Talibánem nemůže být řeč, nebo lépe, oni opravdu o nějaké koexistenci s v úvozovkách námi ani nepřemýšlejí. A to, že bojují proti al nebo proti Dajíši, by nás v žádném případě nemělo mílit, že jsou to nějací naši spojenci. První řadě platí, že s ohledem na postoje západu vůči al kaidě či Dajíši v Sýrii není zcela jisté, zda obě skupiny opravdu považuje za v uvozovkách teroristy k likvidaci nebo za v uvozovkách vhodné nástroje k prosazování svých cílů. V druhé řadě platí, že Dajíš do Afganistánu vědomně zavlekli američané z Iráku a Sýrie, kde už svůj úkol splnili a prohráli, mluví o tom otevřeně třeba první v uvozovkách americký prezident Afganistánu Hamid Karzájí. A ve třetí řadě platí, že pro Talibán jsou v uvozovkách nadnárodní islamistické skupiny typu Daíše nebo Al-Kaidi stejně nepřijatelné jako NATO a USA. Protože Taliban zastupuje afgánské nacionalisty, kteří si ve své zemi chtějí vládnout sami, bez kohokoliv cizího, ať už je to americký nebo český voják, nebo na první pohled zpřízněný islamistický fundamentalista, ale ze Saudské Arábie nebo Čečenska. Další otázka. Jak vlastně popsat politický systém Afganistánu? Probíhají tam volby, alespoň formálně. Jakou demokracii jsme tam tedy zavedli? Jak se to snoubí s kmenovými, klanovými a vojenskými vůdci? Každé údolí vlastně může mít svého várlorda. Do jaké míry tedy funguje stát, armáda, policie a tak podobně? O politickém systému bych ani nemluvila, protože ve skutečnosti se o moc v Kábulu dělí, nebo spíš perou, tádžikové s paštuny a netálibánskými islamisty. K tomu všemu se do afgánské metropole vrátil takzvaný řezník z Kábulu, Gulbudín Hekmat lídr džihadistické islamistické strany. Jeho běsnění při Prosazování islámu bylo kdysi příliš i na Talibán, který ho před 20 lety vyhnal do Pákistánu. Ale teď v něm kdo si, kdo o chodu Kábulu rozhoduje, vidí asi nějakého v uvozovkách žolíka nebo tak něco. Prostě chaos. A to, že tam mají volby, bych obecně snad taky ani nezmiňovala, protože když se řekne A, tak by se mělo říci i B. Tedy jak ty volby vypadají, jak jsou do nich připouštěni jen v úvozovkách prověření kandidáti, kteří západu vyhovují a vítěz bývá znám předem, jak brutálně zmanipulované v úvozovkách hlasování je a tak dále. Mimochodem v půli června zajel do Kábulu šéf OSN Antonio Guterres. Není moc jasné, proč tam vůbec jezdil, ale tím, co na místě uviděl, byl podle oficiálního prohlášení otřesen. A když nefunguje stát, tak je v celku logické, že nefunguje ani armáda, která ani po 17 letech výcviku není bojeschopná a trpí vysokou mírou dezercí. To se prostě někdo přihlásí, projde výcvikem, dostane výzbroj a výstroj a se vším odejde zpátky k Talibánu. A v uvozovkách mizí, dokonce i elitní vojáci, kteří se dostanou na výcvik až do USA a tam se po nich slehne zem. Bizarní. Šéf americké zvláštní inspekce pro rekonstrukci Afganistánu SIGAR John Sopko nedávno situaci schrnul následovně. Problém spočívá i v afgánské vládě, kterou místní obyvatelé často vnímají velmi negativně. Zatímco my potřebujeme nastolit vládu, která by měla lidovou podporu, vládu, která by nebyla predátorská, vládu, která by nebyla jen bandou várlordů, pro něž neplatí žádné zákony. V zásadě platí, že vláda, kterou jsme instalovali, obzvláště pak některé místní policejní složky, jsou ve skutečnosti jen někdejší ozbrojené milice, navlečené do nějakých uniform a jsou stejně špatné jako teroristé před nimi. Nebo jinak. Tady u nás se ozývá huronský pokřik pokaždé, když někdo označí v uvozovkách pobyt vojsk NATO v Afganistánu za okupaci. Zkusme si tedy jen na malou chvíli představit, kdo je okupovanější. Krym nebo Afganistán? Odvážili bychom se v Afganistánu provést nějaké lidové referendum o tom, jakou budoucnost pro svou zemi vidí Afgánci? Odpovědi netřeba. Další otázka. Pokud změníme téma na oblast Sýrie, tak minule jsme uvedli, že Bašár a vítězí, Kurdové se mu pomalu podvolují a Turecko na svém severozápadě země nerušeně úřaduje. Jak tyto tři entity poznají mezi hromadou běženců někdejší fanatiky Dejíše. Vždyť běženec v úvozovkách ještě před časem mohl řezat hlavy, pak se oholil a dal na cestu. Existuje přece nějaká filtrace těchto osob a vůbec kam do Turecka nebo ještě dál. Vycházíte z běžné logiky, Uvozovkách bílého muže, jemuž všichni ti arabové připadají stejní. V zásadě je fakt, že naše oči a mozky umějí rozlišovat rysy našich tváří, zatímco jejich tváře nám připadají všechny stejné. I já mám tu zkušenost. Když jsem kdysi začínala v Káhyře, pár týdnů mi trvalo, než jsem se naučila poznávat svého tlumočníka. To jsme si dali sraz někde ve městě a já tam stojím a v té zápavě ve směs černý hlav čekám, až mě někdo zatahá za rukách, že je to jako on. A pak mám ještě jednu pozoruhodnou zkušenost. Kdysi jsem bydlela tady v Praze za rohem od afrického baru. Občas jsem tam zašla na skvělé palmové víno a bavila se s barmanem. Byl z Konga. Všichni kolem černí a podle mého na jedno brdo. Ale on mi ukazoval, že ten je z pobřeží slonoviny, onen zase odinut. Když jsem se ptala, jestli je všechny zná, zavrtěl hlavou, že prý je přeci snadno rozeznává podle obličeje. Takže ano, místní se mezi sebou umějí poznávat, a navíc je tu jazyk. Vzhledem k tomu, že většina teroristů dajíše pochází ze zahraničí, tak nemluví syrským dialektem arabštiny, a jsou pro místní snadno rozpoznatelní. A pak jsou ve hře samozřejmě tajné služby všech tří vámi zmíněných entit, které mají dobře zmapovaný pohyb těch, proti nímž bojují. Takovým v uvozovkách sítem drtivá většina teroristů neprojde, pokud tedy v uvozovkách projít nemá. Čili není propuštěna záměrně. Turecko-syrská hranice byla pro teroristy donedávna zcela otevřená a z turecké strany jim v pohybu nikdo nebránil. Bůh soť, kolik skutečných, tím myslím vycvičených, v bojích zocelených a ideově dostatečně zaslepených, Teroristů prošlo až do Evropy. Určitě jich ale budou tisíce. Dajíž před pár dny vyzval své v uvozovkách osamělé vlky, aby proti západu použili biologické zbraně, byť i třeba jen v podobě virů z krysích výkalů. Donutíme vás bát se vzduchu, který dýcháte, slibují. Další otázka. Předseda Evropského výboru poslanecké sněmovny Ondřej Benešík z KDU ČSL řekl, že Západ v Sýrii neprohrál, protože tam vlastně ani nebojoval a že Česko neprohrálo vůbec, protože drželo umírněnou linii. Benešík rovněž pochválil naši velvyslankyni v Damašku Evu Filipy. Vnímáte tu změnu u KDU ČSL poté, co Ivan Gabal změnil politický dres a kandiduje nyní za zelené? Západ, že v Syrii nebojoval? Americké, britské, francouzské a jiné nálety v Sýrii, americké, britské, francouzské a jiné speciální oddíly operující a bojující přímo v Sýrii americké, britské, francouzské raketové útoky proti Sýrii. Celých sedm let. Pan Benešík má asi za to, že v uvozovkách bojování, aby stálo za jeho pozornost, začíná vysláním třeba z 100 tisíc vojáků nebo tak něco. Ale pokud to vezmeme poctivě, tak Západ v Sýrii bojoval a bojoval, protože chtěl svrhnout Asádu v režim. Všemuž si vyzbrojoval a financoval spousty džihadistických skupin, včetně al -Kaidi. A teprve až časem se nejspíš ukáže, jak to bylo se vznikem Dajíše, který byl ustaven vlastně v jedné z amerických věznic v Jiráku. To jen tak na okraji, k té už probírané v úvozovkách válce proti terorismu. Nicméně Asad v čele státu zůstává. Džihadisté prohráli, takže prohrál i západ. To se nedá okecat. Ale k vaší otázce fakt nevím, jestli má smysl se zabývat změnou názoru u KDU ČSL, protože jsem si skoro jistá, že ani takový důležitý mentální velotoč našich lidovců na situaci v Syrii žádný velký vliv mít nebude. Ale přitom, ale každý příklon k racionalitě je obecně samozřejmě fajn. A paní Filipy si obrovský respekt zaslouží. Další otázka. Vladimír Putin má problém, rozhodl se osekat štědrý ruský důchodový systém, pročež mu spadla popularita na úroveň doby před ukrajinskou krizí. Je to pro ruského prezidenta problém. Mimochodem, velmi hlasitě protestují ani ne tak v vozovkách naši liberálové, jako spíš ruští komunisti. Mohli bychom se jednou probudit s tím, že Rusko buď bude komunistické, nebo tam komunisté budou mít významný vliv? Představa, že se jednou probudíme a Rusko bude komunistické, mi připadá zábavná, při nejmenším i s ohledem na fakt, že komunistický protikandidát, který stál proti Putinovi v posledních volbách, je úspěšný biznismen s tučnými konty ve Švýcarsku i jinde. Nesleduji Rusko natolik pečlivě, abych měla ponětí o současném programu tamní komunistické strany, ale vsadím boty, že i kdyby byly. Vozovkách jsou kapitalisté sebekovanější, tak žádný návrat třeba z do 30. let minulého století na obzoru není. Dějiny se totiž nevracejí zpět. To prostě ani nejde. Vše se ubírá dopředu a nikdy se nic neopakuje, jako přes kopírák. Další otázka připomíná se deset let od začátku rusko-gruzínské války. Gruzínci ruského působení v Abcházeji a Jižní Osetii vnímají jako boha pustou okupaci své země. Mají v tom pravdu, jak vnímat slova ruského premiéra Medveděva, že vstup Gruzie do NATO by měl velmi vážné následky a když se zeptáte Abcházců a jeho Osetinců, tak vám řeknou, že Gruzie pro změnu okupovala je a že mají pod Ruskou federací větší volnost než předtím za Gruzinců. A co s tím? Má pravdu Gruzie, jen protože ji potřebujeme k destabilizaci ruského Kavkazu? Nebo budeme mít na paměti skutečnost, že vše je takřka vždy mnohem složitější? a nemusí nám to zapadat do piárově vytýčeného obrázku? Ano, z pohledu Ruska by vstup Gruzie do NATO nějaký negativní význam samozřejmě měl. Ale proč by Gruzie vůbec do NATO vstupovala? Pro boha, vždyť už neúnavnou osvětovou péčí pana Trumpa víme, že kvůli nějaké černé hoře přece USA do války nepůjdou a Gruzie právě takovou nevýznamnou černou horou akorát je. A když do takové války, navíc proti Rusku, nepůjdou USA, tak Evropané už teprve ne. A když k tomu už víme, že hlavním smyslem současného NATO je nakupovat zbraně od amerických zbrojovek a za čím dál větší miliardy, tak kýho čerta se tbili si tlačí do NATO? Už tam přece mají televizi i internet, ne? Už to přece všechno musí vědět, ne? Nebo jsou jejich lídři jen natolik dobře zaplacení, že obětují HDP své nevelké země pro dobro amerických zbrojařů? Nebo jen, podobně jako ti naši, nejsou sto samostatného myšlení a umějí žít jen v uvozovkách blokové mentalitě, kdy za ně myslí a rozhoduje někdo jiný? Nechápu to, ale je to konec konců problém Gruzie a samozřejmě na to. Pokud máme pořád potřebu na Rusko tlačit a obepínat ho svými základnami, tak to někomu asi nějaký smysl dává. Jen pozor, aby zas někdo nevystřelil nějakou tu raketu, jako předevčírem ten Španěl nad Estonskem. Mimochodem, opravdu se dá raketa z moderní stíhačky odpálit jen tak v úzovkách omylem? Fakt by mě zajímalo, jak blízko jsme v tu chvíli byli ke třetí světové. Mimochodem, asi poslední číslované válce. Další otázka. Co bychom měli v příštích týdnech sledovat? Nic konkrétního mě nenapadá, každý den přináší něco zajímavého. A touto větou ukončila Teresa Spencerová celý svůj příspěvek a okno do světa se dnes zavřelo.